Smile. Solo Cabra. Spenierovo auto, že? Podívej, zase je tady ta roková karta. Takže to koupil jako ti ostatní. Bez takových lahůdek bych se docela klidně obešel. Kisko, ať jdou ti lidi pryč, teď vyslechneme svědky. Tak, představení u konce, rozejděte se. Běžte domů. No tak běžte, běžte. Rozejděte se. Máš ale nos na maléry. Rád tě zas vidím, Gerarová. Julián zachytil zprávu z dispečinku. Takže další. Jo, tenhle měsíc šestý. Je to Martin Spenier, finančník. Podezřelé styky s organizací jako obvykle? Jo. Později ti brnknu. Fajn. Počkej chvilku, potřebuju vypadnout. Pojď se mnou ke Kildarovi. Jasně, kdy? Tak v 11? Mohl by si oblíknout něco jiného? Nemáš nějaký sako? Něco najdu. Fajn. Gerarová? Co? Je to rande? Třeba jo. Ale kytku nosit nemusíš. Nechoďte tak blízko, prosím. Pomožte Kiskovi s výslechem svědků. Nálož v autě, zase stejný případ. Ta roková karta na řidičových dveřích. Jak to, že jste tady tak rychle, Šeparde? Mám své zdroje. Nevím, jestli byste se měl tímhle chlubit. Ale veřejnost to opravdu zajímá. Spousta lidí je ráda, když organizace dostane přes prsty. Ten tarokový vrah je pro ně něco jako hrdina. Poslyšte, nezáleží na tom, koho ten cvok zabije. Pořád je to vrah. Možná jste si všiml, že pár metrů odtud je zahradní restaurace. Kdyby to auto stálo o něco blíž, odnesla by ten výbuch spousta úplně nevinných lidí. Vy nechápete, Sally, jak to myslím? Nijak zvlášť. A pro vás jsem poručík Gerarová. Myslím, že tím vrahem je nějaký policajt. Kisko? Vyprovoďte prosím pana Šeparda i jeho kolegy. S radostí. Držte se ode mě raději dál. Televize Nova uvádí americký seriál. Slídí ulicemi s cílem hájit spravedlnost. Jeho původ je tajný. Jeho technologie spadá do 21. století. Jeho existence je oficiálně popírána. Jeho přítomnost však popřít nelze. Dokonalá zbraň pro nejistou budoucnost. Zmije. Promiň, že jdu pozdě. No ne, vypadáš báječně. To je jenom zdání, ale jinak se cítím mizerně. O, nějaký problémy? Nemám chuť bavit se o práci. Tohle je rande, ne? Fajn.
Takže ty jsi on a já jsem ona. Doufám, že to zvládnu. A když budeš milej, můžeš mi zaplatit útratu. No ne. Dlouho jsem vás neviděl. Prý jste pomyšlel na poručíka. Měl byste jít domů, Tepskote. Mně se tu ale líbí. Pan Cassidy najal právníka, který s váma zatočí. Zase jeden z těch, co pracují pro organizaci. Pozor, pozor. Spojovat mě s organizací, to by mohla být urážka na cti. A vůbec to, co jsem udělal, byla vlastně služba společnosti. A co ty, kámo? Neumíš si najít pořádnou ženskou? Koledujete si o průšvih, Tepskote? Dejte ty ruce pryč! Podám na vás žalobu, Gerardova. Doufám, že máte dobrýho právníka. Promiňte. Půjdeme raději někam jinam. Promiň, Astore, tenhle den nestojí vůbec za nic a já jsem se tak moc snažila. Promiň. Poslyš, Jerry, tohle zanes kapitánovi, jo? Volali mi, abych hned přišla. Co se děje? Viděl jste tam něco? Podívej se, no. Máme další případ. A vy máte průšvih. Tu se svědků viděl, jak jste se chovala k tomu Tepskotovi. Ale Tepskot je prase. Minulý čas. Byl prase. Zůstal v té hospodě jako poslední. Barman byl vzadu, když někdo Tepskota odvedl s pistolí, která vypadala jako zbraň městské policie. Měla jste pistoli? Chcete říct, že jsem podezřela? Zatím jste jediná, kdo přichází v úvahu, Sally. Říkal jsem vám to, že vrahem je policie. Takže máme další mrtvolu do toho vašeho dlouhého seznamu. Odneste ho. Pokud chcete interview, počkejte venku, hned za vámi přijdu. Lituju, kapitáne, já nechci interview od vás, ale od poručíka Gerardové, to bude větší trhák. Na to zapomeňte. Poručík Gerardová nemá s tímto případem oficiálně nic společného. Vy mi ho berete? Co říkáte na to, že vám berou váš případ, poručíku? Šeparde, vypadněte hned! A ten svůj cirkus si odveďte sebou. Kapitáne! Co říkáte tomu, že jste se stala hlavní podezřelou v případu Tarokového vraha? Už jsem vám říkala, abyste se ode mě držel dál. Žádám okamžitý soudní proces. Jen si poslušte. Poručíku, sejdem se za hodinu v mé kanceláři. Díky, Mete, že jste nepřišel i s kamerami. Nestojím o příliš velkou publicitu. Rozumíte mi? Naprosto, pane Cassidy, naprosto. Ale jistě víte, že Tarokový vrah zabíjí lidi, kteří mají něco společného s vaším biznesem. Toho jsem si samozřejmě všiml. Ale zkuste najít nějakého prominenta v tomhle městě, který není se mnou v kontaktu. Ano, ale podle mých informací byli všichni ti zavraždění obviněni z různých zločinů a pokud vím, jejich obhájce v soudních procesech jste platil vy. Jistě víte, že takové neuvážené obvinění může mít dalekosáhlé následky. Pane, ale já tady hovořím o faktech. Ne. Tohle je bulvární žurnalistika nejhrubšího zrna. Vidíte významného člověka s neposkvrněnou pověstí a cítíte se jako David před Goliášem. Co moje charitativní činnost, Mete? Co nové art centrum, které jsem věnoval městu? Tohle. Jsou skutečná fakta. Já vím, že se snažíte za každou cenu trumfnout vaši konkurenční stanici. Ale jestli si pokusíte udělat reputaci tím, že mě pošpiníte, tak vás zničím. Ale pane Cassidy, pokud existují nějaké doklady, nemáte alespoň trochu obavy, že vás někdo do toho namočí? Není přece žádné tajemství, že poručík Gerardová vás považuje za nepřítele číslo jedna. S výjimkou sdělovacích prostředků je v této zemi každý považován za nevinného, dokud se mu neprokáže opak. Myslím, že to platí pro mě i pro poručíka Gerardovou.
A teď vás moje sekretářka vyprovodí. Nespokojený policista zabil mecenáše. Vysíláme to v 11. Bude to trhák. Tudy, prosím. Začínáš cítit tu osamělost bez svých přátel. Pánové, mám určitou teorii o tom Tarokovém vrahovi. Ti zatracení darebáci z organizace provádějí nějaký obrovský a hrůzný rituál. Rituál? Vůdu. Nic jiného než vůdu. Kozí hlavy, kuřecí krev, oko z mloka, ještěrčí žaludek a tak dále. Ale abych nezapomněl hlavní důvod své návštěvy, poslední obětí téhle hrůzy je Sally Gerardová. Co se jí stalo? Klid, klid. Asi jsem se špatně vyjádřil. Zatím je v pořádku. Ale stručně řečeno je hlavní podezřelou v případu Tarokového vraha. A je možný, že bude muset odejít ze sboru. Nesmysl. Včera večer jsem s ní byl. Ale to bylo předtím, než to schytal Tapscott. Tapscott? Podle policejního hlášení. Gerardová, že by vraždila? To bych spíš podezříval tebe, než jí. Mně? Nejsem přece blázen. Doufám, že si děláš jen legraci, Juliáne. Pokusím se ji najít. Podívej, Franky, ten tvůj nápad s tím vůdu neberu. Ale proč někdo zabíjí a nechává na místě polovinu karty? Nemám ponětí. Ale víš, co by zajímalo mě? Co dělá s tou druhou polovinou? Zase jedna? Jako po každé vraždě. Poslyšte, Chapmane, platím si bezpečnostní službu, abych mohl klidně spát. Ale tenhle mstitel můj spánek ruší. Mám obavy, abyste náhodou nepřišel o svoje místo. Že by Gerardová? Kdo jiný? Chcete ještě něco? Jeden z Tapscottových přátel viděl v baru Joe Astora. Astora! Astora. Dobře. Postarejte se o Gerardovou. Už mě zlobí dost dlouho. Máte nějaký zvláštní požadavek, jak to mám provést? Nechám to na vás, pane Chapmane. Jen jí tam dejte jednu kartičku. Střílejte. Zaplať pánu. Dobře, pro tentokrát. Můžu vám něco říct? Myslel jsem si, že jste to vy. Co tady k sakru děláte? Omlouvám se, ale zamkli mou kancelář. Snažím se dostat přes váš počítač do toho svého. Opravdu?
Ale to přece není tak jednoduchý, nemyslíte? Proč? Klid, přátelé vám pomůžou. Podívejte, Watersi, nehledě na to odvolání, je to pořád ještě můj případ. Nepotřebuju přátele, ale heslo. Tím ničeho nedosáhnete. Ahoj, Frankie. Představ si, koho jsem tady našel. Je v pořádku. Je ohromná. Počkej na Joe'a, Sally. Hledá tě teď po celém městě. To je od něj pěkný. Tak a teď se do toho pustíme. Fajn, jsme tam. Teď přetáhnu ten váš soubor na disk. Výborně. Poslyšte, vysvětlil vám Joe moji teorii? Jakou teorii? O Tarokovém vrahovi. Je to tajemné. Přemýšlel jsem o záhadách vůdů. Přemýšlejte o léčení. Podívám se tam. Nechci, aby vás nějaký mechanik poznal. Je to hlídka číslo 202? Skutečně. Ale my hlídku číslo 202 nemáme. My jsme vám snad špatně provedli nějakou opravu, pane? Ruce zhůru. Tady jsem. Joe, jsme v pořádku, ale podívej se, co udělali z mé kanceláře. Honem jedeme za ním. Hej, počkejte chvilku. Slyšíte mě? Tak Joe, to není fér. Hej, Joe, kam jedeš ty, chlape? Joe, tak počkejte přece. Přece mě tady nenecháte samotnýho. Jak to vysvětlím? To je vám jedno, že?
neostřelná, že? Vždycky jsem tě sem chtěl vzít, ale pro tvoji bezpečnost bude lepší, když nebudeš vědět, kde jsi byla. Už si to můžu sundat? Jo. No ne. Je to tady jako v nějakém klubu. Už tě Joe naučil heslo? Pracuju na tom. Ráda tě vidím. Musím ti poděkovat za pomoc. Prošel jsem všechny informace, které máš o tom případu. Snažil jsem se z těch karet vyčíst nějaký smysl. Ale ani s pomocí počítače mi to do sebe nezapadá. Ani já jsem nic nezjistila. Takže to není vrahův podpis, ale jsou to obyčejné karty. Myslím, že městská policie ztratila spoustu času analyzováním nesmyslu. A taky dala pěkné sousto médiím. Můj osobní mrchožrout by zrovna teď měl být v televizi. Psali přece nechceš. Osmý kanál. No jo, Žerárová tady byla, ale najednou přijelo auto a víte, vyskočili z něj nějací chlapci a začali po ní střílet. Mohla to být odplata organizace Sally Žerárové. Cože? Kde pak? Jí osobně ne, byl to útok proti celé městské policii, ale nevyplatilo se jim to. Dostali pěkný nářez. Poslyšte, mám fantastickou teorii o tom případu. Děkuji vám, pane Waters. Ale já vám chci ještě něco říct. V garážích městské policie byli dnes zatčeni dva ozbrojení muži. Třetí byl nalezen připoután k nárazníku auta nedaleko odtud. Všechny zřejmě vyřídila Žerárová. Je ovšem fakt, že ji už nemůžeme nazývat poručíkem. Dnes byla suspendována až do vyšetření vraždy Milarda Tepskota v baru u Kildare. Zatím to vypadá tak, že Žerárová je přinejmenším podezřelá. Hovoří k vám Matt Shepard, osmý kanál. Podívejte, ty karty bych mohl přirovnat ke způsobu zabití. Třeba ten rytíř nebo ta karta s vybuchující věží. To už jsem zkoušel. Vážím si vaší pomoci, ale tohle bych zatím nechala a podívala se na to, co se stalo včera. Jo. Dám to do počítače. Zavolej, když budeš něco potřebovat. Zavolám. Vypadá to tady nádherně. Kdo to zařizoval? Ve skutečnosti je to kancelář šéfa stanice. Zařízení jsme sem nanosili kus po kuse. A jak to vypadá u tebe? Ani nevím. Přijdu, padnu do postele, vstanu a jdu znovu do práce. Od té doby, co nosím odznak, nemám ani čas něco uvařit. Četl jsi někdy Raymonda Chandlera? Možná, že jo. Nemůžu si vzpomenout. Chandler psal o detektivu Marlowe. V jedné z povídek Marlowe říká, potřeboval jsem drink, potřeboval jsem dovolenou, potřeboval jsem vyšší životní pojištění. Ale všechno, co jsem měl, byl plášť, klobouk a pistole. Když si odmyslíš ten klobouk, tak jsem to já. Asi toho máš víc, protože mě přitahuješ. Opravdu? Co třeba? No, jsi krásná, odvážná, zábavná. Kdyby nebylo toho maléru, byla bys veselá, ale
Díky, Astore, ale víš, často se stává, že je to všechno jen vnější zdání. Ale já jsem ještě neskončil. No, podívej. Taky si myslím, že si... Že si... Šetrná, odvážná a uctivá? Neměli bychom. Ale měli. Astore. Poslyš, aspoň teď bys mi mohla říkat čau. Udělej s tím něco, vždyť nejsem v záběru. Než to tady dáme všechno do pořádku, tak to se teda načekám. Zatracená práce. Ahoj, Joe, právě jsme dostali nový tip. Tarokový vrah bude v akci dnes večer ve skladišti na rohu 4. ulice a ulice Monroe. To patří Antonu Borečiovi. Je podezřelý z černého obchodu se zbraněmi. Mohli bychom městské policii vytřít zrak. Sally. Budu řídit. Počkej na mě. Joe. Mám to u tebe, nezapomeň. Spolehni se. Teď toho gaunera chytím a zbavím se tak aspoň podezření. Ale přišli jsme pozdě. Počkej tady, trochu se tu porozhlídnu. Hnout. Prohledejte to tady. Sally. To snad ne. Dopade na příčinu. Myslím, že naše stanice si pojede pro Pulitzerovu cenu. Promiň, Sally. Je to rozkaz. Nikdy bych neřekl, že uděláte něco takového. Jsem nevinná, kapitáne. Když jsem přišla, byl už Borachio mrtvý. Kisko, nezapomeňte jí zopakovat její práva. Držte zobák, Shepardé. Hergot, vypadněte odtud, jo? Dělám jenom svoji práci, kapitáne. Informuji veřejnost. Jestli toho nenecháš, vrazím ti takovou, že na to do smrti nezapomeneš. Viděl jsi to, Dave? On mě napadl. Podívejte se, tak.
Mám povolený jeden hovor, Astor. To jsem rád. Jak se cítíš? Ohromně. Potkala jsem tady spoustu starých známých. Děláme všechno, abychom tě odtud dostali. Já vím. Podívej, budu předvolaná před vyšetřovací komisi, ale brzy se odtud dostanu. Mají v podstatě jen nepřímé důkazy. Jo, je to jasný komplot. Ale najít nějaký důkazy je zatraceně těžký. A co Shepard? Jak to, že ten chlap je vždycky první na místě? Možná, že má informace, které si nechává pro sebe. To je záhada. Musím končit. Až budeš venku, tak jsem si myslel, že bychom mohli... Díky. Už se těším. Ahoj. Ahoj. Jestli toho nenecháš, vrazím ti takovou, že na to do smrti nezapomeneš. Viděl jsi to, Dave? On mě napadl. Jedná se zřejmě o tragický případ policistky frustrované nedostatky právního řádu, která se rozhodla vzít spravedlnost do svých rukou. Rozhodně je to smutný konec nadějné kariéry poručíka Sally Gerardové. Tady Matt Shepard. Dobrý večer. Fajn, dnes večer budu muset něco udělat s těmi krádežemi psů, Joanne. Haló? Haló? Tak pojď! Co je? Co je? To, Sheparde? Jak to, že toho tolik víš? Jak to, že jsi tam byl dřív než městská policie? Nechte toho, nebo bude v novinách parádní případ policejní brutality. Nepracuju pro policii. Víš, co to znamená? Žádná pravidla, žádná práva. Rozumíš? Žádný problém, když mi náhodou spustí pistole. Tak to rychle vyklop, než bude moje trpělivost u konce. Dobře. Tarokový vrah mi telefonoval. Telefonoval? Jo. Telefonuje mi po každé vraždě. Ozval se dokonce i dnes ráno. Cože? Cože? Ty jsi věděl, že Gerardová je nevinná a přesto si ji obětoval? Udělal jsem reportáž o tom, co jsem viděl. Podle zákona nemusím uvádět zdroje svých informací, myslím, že to víte. Neříkej, takový solokapr? A ty se ani nepochlubíš. Ano, ale pokud nejste od policie, proč do toho šťouráte? Chci, aby Gerardovou pustili hned. Ty pěkně půjdeš na policii a řekneš jim všechno, co víš. Hm? Tak jo. Dobře. Pohlídám si tě. Jsi na řadě. Jo, něco pro tebe mám. Co pak? Napíchli jsme se na celý kanál 8. Každý telefonní hovor v té budově nahráváme, Sally. Výborně, chci slyšet, co mu bude ten maniak říkat a nechci mít Sheparda na oči. No, to nebude problém. Vedení stanice ho poslalo zeleným kasiným do art centra. No. Počkám u auta. Dobře. Gerardová? Ahoj, jak se cítíš? Jo, v pořádku. Poslouchej, ověřovali jsme telefonní hovory do toho televizního studia ve dnech, kdy se staly ty vraždy. Prověřili jsme všechna čísla, neexistuje záznam o hovorech, o nichž mluvil Shepard. Takže ten chlap lže? Překvapuje tě to? Podívám se po něm. Odjel prý do města na slavnostní otevření art centra. Asi bych si ho měla pohlídat sama. Jedu tam. Pak si promluvíme. Kisko, změna plánu.
Tamhle je. Zaber na ně, jo? Pane? Je ochrana dostatečná, Čepmene? Zdvojnásobil jsem ji. Dobře. Pro Astora stejně není problém, aby na mě odněkud zamířil. I když Žerárovou zprostili viny, neznamená to, že je to Astor. Tahle možnost se nedá vyloučit. Zatím nevíme, jestli vůbec někoho zabil. Ale může to klidně udělat. Velmi nerad bych byl jeho obětí já. Pane Cassidy, mám udělat reportáž pro Smíkana. V pořádku, Viku. Nemůžeme si přece znepřátelit televizi. Tak co případ Tarokového vraha? Momentálně se ku podivu nic neděje, ale chtěl jsem se vám omluvit za určitý nedostatek úcty při našem minulém rozhovoru. Dobře, dobře. Omluva se přijímá. Když dovolíte, byl bych rád, kdybyste si mohl připnout tohle, budeme mít lepší zvuk. Je to mikrofon. Tak hodně štěstí. Dámy a pánové, za malou chvíli začínáme. Juliane? Cassidy přistupuje k mikrofonu. Zrovna teď. Podívám se do Shepardova auta. Vážení přátelé, na místě staré zástavby se nám podařilo vybudovat úplný zázrak. S vaší pomocí a podporou jsme vytvořili toto centrum umění, které se stane stálým domovem kulturního života a vzdělanosti našeho města. Byly zde vybudovány nádherné koncertní sály, umělecká střediska a muzea. Každý občan našeho města... Máš něco, Joe? Zatím nic, Juliane. Musím to tady důkladně prohlídnout. Expozice, výstavy, katuše pod jednou střechou. Kromě galerii a koncertních sálů, kde najdete různé obchody a kavárny. A něco tu přece musí. Naše centrum nabízí také zajímavé možnosti pro školy. Je zde připravena řada studijních programů pro nejrůznější vzdělání. Co je to? Od vzniku myšlenky na vybudování art centra. Nic. Nic. Uplynula. Patří všem řádům umění, kteří přispěli bezproblémovému průběhu stavby svými finančními dary. Nesmím zapomenout na mimořádnou práci architektů, ke kterým se podařilo vytvořit skutečný skvost moderní architektury, který nám při vší skromnosti mohou zapomenout. Tak jsem tu jeho skrýš odhalil. V neposlední řadě bych chtěl poděkovat všem profesím, které se podílely na stavbě našeho kulturního stánku. Všem... Tarkový karty. Mám to. Juliane, je to on. Má tady výbušiny a C4 na odpolování nálože. Co to říkáš, Joe? Říkám, že je to Shepard. On je ten Tarkový vrah. Spojí mě se Sally, rychle. Považuji za velkou čest. Sally, je to Shepard. Seber ho. Dnes naše art centrum slavnosti. Co to je? A co ta krabička? Vaše poslední slova, pane Cassidy? To nemůžete říct jinak. Děkuji vám mnoho. Pořád, jeďte, Vaše poslední slova, pane Cassidy? To nemůžete říct jinak. Zatýkám vás pro podezření z vraždy, žhářství a nedovoleného ozbrojování. Asi je toho víc, ale pro začátek to stačí. A cokoliv, vy jste se snad zbláznili. Vy jste ten Tarkový vrah, je zbytečné, abyste zapíral. Vypněte tu kameru. Slyšíte, Dave? To je v pořádku, jen ji nechte běžet, nám to nevadí. Řekněte nám, Shepardem, proč jste to udělal? Abych ochránil naše město, chtěl jsem zastrašit ty darebáky z organizace. A mě jste do toho namočil, vy jeden zatracený vrahu. Škoda, málem se mi to podařilo.
Dal Cassidymu bombu. Najděte detonátor. Dejte mi detonátor. O čem to mluví? Vím, že jste dal Cassidymu bombu. Vydejte mi detonátor. Časovací zařízení je v náloži. Celý svět mě bude znát jako toho, kdo zabil Lejna Cassidyho. Už nebude žádné obchodování s drogami. Jaká poslední slova? Zřejmě mu chybí slušné vychování. To by stačilo. Tak směšné to zas nebylo. Věděl jsem to. Je to Astor. Chapmane, za námi je zmije. Postarej se o něj. Nechte ho, aby nás předjel. Spuste to, teď! Ten nezastaví. Tak mu pomůžeme. Odrazilo se to. Juliane! Statický impuls nezabral. Je to špatný, Joe. To auto má kolem sebe obal ze záporných jotů. Cassidy si to nechal udělat na zakázku. Takhle ho nedostaneš. Co? Že by na něj zmije nestačila? Dá se to tak říct. Já už na něho něco vymyslím. Dobře řídíte, Marči. Ztratili jsme se jim. Dostaneš se o strážce, já si beru Cassidyho. Zahoď to rychle! Ty jsi nerozuměl? Je to auto pancéřované. No cože? Je pancéřované. A samozřejmě, že je. Rychle, ale co to má? Utečte! K zemi! Pane bože. Vy jste mě zachránili. Oba dva. Jsem vám zavázán. Nedělejte z toho žádnou vědu, prosím vás. Jsme přece placení za to, že chráníme občany. Dokonce i vás. Pane. Pojďte, pane. Tak se mějte, já jedu domů. Mara říká, že mě děti už vůbec neznají. Tak zítra, Juliane. Ahoj, Juliane, pozdravuj. Franky. Nečekáš brzo ráno v garáži nějaký telefonát? No jo, brzo ráno, strašně brzo, jo. Tak a když jste zatkli Sheparda, koho teď budu hlídat? Oh, někdo se určitě najde. Dobrou noc. Gerardová? Joe? Nebuďte dlouho vzhůru. Takže dva odvážní hrdinové zachránili nejhoršího lumpa z tohohle města. No jo, však on na ty svoje lumpárny doplatí. To je zákon. O tom můžeme jen snít. A pokud jde o tebe... A poslyš, když jsi minule takhle někoho chytila za límec, skončil na podlaze.
Předpokládám, že ty skončíš někde jinde.